Dneska kulturní zařízení Věseníku jsou, se skládají v podstatě, když řekneme zařízení, tak se skládají ze tří objektů. Jednak je to divadlo Petra Bezruče, kinopohoda a kaple. Pojďme si tedy napřed říci a přiblížit to, co se děje v divadle Petra Bezruče, tak, jak je teď v provozu. Nutno říci jednu ještě důležitou věc, že celá městská kulturní zařízení mají 11 zaměstnanců na všechny ty budovy. A ono to není tak úplně hodně, když uvážíme a když se potom podíváte na to, co se v těch jednotlivých budovách, objektech děje, tak lze říci, že ten provoz je tam každý den. Každý všední den je nějaký provoz. V divadle Petra Bezruče, jak už z názvu napovídá, jde především o divadla a o koncerty. V Jeseníku je to tak, že léta je osvědčený model, že je abonomá na divadelní představení, která představují zpravidla 6 až 7 divadelních představení během toho divadelního roku nebo divadelní sezony, která je od září do měsíce května. A v podstatě tady jsou k vidění, nebo dováží se divadla z velkých měst, z Prahy, z Brna, Ostravy, Olomouce, ale hlavně ze Šumperka. Šumperské divadlo je nám nejblíž a proto samozřejmě hrajeme jeho v podstatě celý repertoár, který je nachystaný na tu divadelní sezonu. K tomu se váže i samozřejmě logicky a zcela jistě také divadla pro děti a mládež, školní představení, kterých také je docela hodně během roku, nehledě na to, že když jsem zmínil Šumperské severomoravské divadlo, tak je potřeba říct, že divadlo Šumperk to organizuje tak, že třeba hraje tady dva dny, hraje se dopoledne pro školy, večer se hraje pro veřejnost, třeba na to předplatné, třeba na to abonova. Takže to je divadlo. Kromě toho, teď momentálně to nemáme, ale měli jsme donedávna velmi úspěšný vlastní amatérský herecký spolek, který se jmenoval Lyra, a který navazoval na všechny ty spolky a skutečně desítky amatérských herců, kteří na prknech Jesenického divadla prošli. A já jako od malička, kde jsem chodil na ta představení amatérů, tak si jenom vzpomenu, kolik těch lidí bylo, kteří se takto krásně bavili a takto jeden druhého vlastně bavili a zabavili velice efektivním a rozumným způsobem. Takže to je k divadlu. Možná bych měl zmínit, že teď v této chvíli drží tu vlajku pomyslnou spolek Mandatum Ludmily Liberdové, které patří obrovská úcta za to, že to nevzdala, že i v této době, kdy momentálně nejsou zrovna zájemci o tuto bohulibou činnost, tak ona to drží a představení aspoň jedno nebo dvě do roka udělá. Včetně toho, že má fantastický festival tvořivosti, kde vlastně si lidé můžou sami na sobě vyzkoušet, jaký mají talent na kreslení, jaký mají talent na nějakou dramatizaci věcí a tak dále. Takže to je, pokud se týká toho divadla. K tomu logicky se nabalují a navazují koncerty zpěváků, kapel, herecké koncerty, například Miroslava Donutila, to je jeden z posledních, kteří tady byli. A já si myslím, že to jsou věci, které jsou mezi publikem populární, chodí se na to a musím říct, že přes všechny ty černé scénáře, které nám média každý den podstrčí, tak si myslím, že jakoby pro Jeseník neplatili a lidé chodí do divadla, je plno a já mám z toho samozřejmě velkou radost. Divadlo slouží a vždycky sloužilo, protože slouží těm amatérským, ať už hercům, ale také muzikantům. Každá ta místnost, která jen trochu šla zařídit jako zkušebna, tak je využívána. Mladí muzikanti tady chodí zkoušet,
hraje se. To se odrazí samozřejmě potom v plenéru, když přijde léto, tak máme jakýsi fundus kapel, které můžeme nabídnout veřejnosti a máme z toho samozřejmě radost, protože já si osobně myslím, že to je to, proč tady jsme všichni a proč tady fungujeme, pracujeme, protože máme poskytnout ten servis těm kumštířům. Takže to jsou muzikanti, divadlo má na sebe, nabaluje samozřejmě spolek fotografů, spolek výtvarný a to už můžu malinko přeskočit. Díky těm výtvarníkům přeskočím do kaple, protože každý rok, když jsou prázdniny, tak se koná měsíc, se koná výroční výstava Jesenické výtvarné skupiny. To je taková událost, na kterou se samozřejmě čeká, čekají na ní všichni, nejenom rodiny těch kouštiřů, ale čekají na ně samozřejmě celá kultury milovná veřejnost, aby se šli podívat, co nového vzniklo, co nového je uděláno a co nového nám představí. Takže červenec a srpen, podle toho jak kdy, je podle programu, podle dalších okolností, je pro veřejnost připravena měsíční výstava Jesenické výtvarné skupiny v kapli. Jsme-li v kapli, kaple je v podstatě objekt, který léta byl zanedbán, to byla skutečně součást celého kláštera, voršilek, které působily v Jeseníku do konce války. Po válce se v podstatě do roku 1948 ještě co si dělo, po roce 1948 už byly vystěhovány. Ta kaple jako taková sloužila, ona je už odsvěcená, ale sloužila jako sklad nábytku, byla v hrozném stavu. Po roce 89, po roce 90, díky tomu, že na radnici byli lidé, kteří byli osvíceni natolik, že věděli, že tento objekt si zaslouží celkovou rekonstrukci, tak se celková rekonstrukce odehrála, stala, podařila a dneska je to krásný koncertní sál. Před 4 lety byl doplněn varhanami, velkými, takže myslíme si, že je to sál, kde má místo vážná hudba, kde mají místo pěvecké sbory, ale protože, aby to bylo využito dokonale, tak vlastně slouží i těm začínajícím muzikantům odvedle, a odvedle to je ze základní umělecké školy, slouží jako takovéto první koncertní pódium, kde si vlastně vyzkouší sami na sobě, sami na tom publiku, které tvoří zpravidla jejich rodiče a příbuzní, si vyzkouší, co to vlastně to umění je. A to je podle mě velmi dobrý prvek, protože jednak se tam naučí se tam chodit na ty koncerty, mají šanci se to tak naučit a hlavně vlastně i díky tomu, díky jim se tam dostanou ti rodiče, příbuzní a další lidé. Takže kaple je takto využívána, dá se říci, skoro každý den je tam nějaký koncertík, v létě je tam výstava. Je to tak, že vlastně, a to bych měl teďka zmínit velmi důležitou věc, před asi 8 lety, vlastně už 12, se přestěhovala do kaple zasedání městského zastupitelstva. Protože myslím si, že je to důstojné, že lidi mají možnost si sednout kolem těch zastupitelů, mohou se dívat na ty, které zvolili, jak se chovají, co říkají, jak hlasují a co všechno vlastně na těch zastupitelstvu se odehrává. Kromě toho, taková zvláštnost jesenická, městské zastupitelstvo je snímáno kabelovou televizí, takže existuje jednak ten den přímý přenos pro lidi, kteří kabelovou televizi mají. Lidi, kteří mají dobré připojení internetu, tak se mohou dívat přes internet a logicky je to potom v archivu, takže se každý může na internetu podívat do archivu. To je další využití kaple jako takové. Kino je takové zvláštní postavení, má v Jeseníku kino určitě. Po revoluci byla taková tendence všechna kina zavřít a vykončit, protože si všichni mysleli,
že to nahradí televize a internet a nevím co všechno. Všem samozřejmě unikla ta základní myšlenka, která v tom kině je, že je to vlastně společenské setkání, že ti lidé tam přijdou, lidé se vidí a ti lidé dělají to představení. Samozřejmě je to o tom, že ho dělá taky ta technika, dělá ho projekce, dělá ho zvuk logicky. Proto v roce 2001 jsme měli tu čest, že jsme mohli doplnit o digitální projekci, o digitální zvuk a to kino jsme zmodernizovali. Zmodernizovali jsme celý sál, zmodernizovali jsme sedačky, takže to kino, které vlastně naši dědové a tátové postavili v roce 50-51, tak jsme ho trošku modernizovali. Teď v posledních letech přibyla modernizace sociálního zařízení a zázemí, takže můžeme klidně říct, že máme už tedy to zázemí, tím chci říct záchody, WC, pánské, dámské na slušné úrovni, což předtím určitě nebylo, protože tam byly pořád takové ty původní kachličky a ty dveře všechny, které nám připomínaly, že kdysi byly 50. roky a to je tak asi všechno. Takže teď je to trošku jako už opravdu na úrovni, sami se o to můžete přesvědčit. Kino, a to je docela zajímavé, tady si otočím list na to, to je docela zajímavé. Kino má zajímavou návštěvnost. Určitě někdy rekordní návštěva byla v posledních letech, řekněme 15, byla v roce, když se kino zrekonstruovalo. To byla návštěvnost, 22 tisíc návštěvníků bylo v kině, nicméně pak to šlo různě nahoru, dolů, ale pořád se to drželo někde na těch 16 tisících návštěvnících, což si myslím, že s průměrem na představení 56 diváků je minimálně republikový průměr, což je dobře. A milá věc nastala v loňském roce 2010, kdy jsme těch návštěvníků měli 19 722. My jim samozřejmě všem děkujeme, že přišli, ale to podstatné je to, že kino je podporováno samozřejmě městem Jeseník. Bez té podpory to tak nebylo možné a hlavně by nebylo možné držet to nižší vstupné, které je distributory pro Jeseník doporučováno, my ho nenavyšujeme a díky dotaci z města ho můžeme držet. Například je důležitá informace, co si nikdo se návštěvníků možná neuvědomuje, že na každou vstupenku v loňském roce přispělo město Jeseník 28 korun 40 haléřů, což není tak úplně málo, a to od tuto částku by minimálně muselo to vstupné být vyšší. Takže kdo zná a ví, že průměr toho vstupného je někdy na těch 70 korunách, tak je to pořád lepší, že by to mělo stát onu asi 100 korunů, kterou to tak vypadá. To je kino. Kino nám slouží kromě toho, že jsou normální projekce filmů pro dospělé, filmy pro mládež, filmy pro děti, tak ještě slouží tomu, že jde pronajmout, jsou organizace ve městě, které si ho pronajmají, zvou své klienty na nějaké filmové představení. I to je jakási forma toho poděkování za spolupráci. Kromě toho kino je každý den k dispozici výstavou, které se v měsíčním cyklu obměňovány, ať už je to po nejvíce Jesenický fotoklub, výtvarná skupina a další se na tom podílejí.